Ahoj, jsem Aki a vítám na další Robloxu tady s Vendou. Čau, já jsem to teďko vyhrál. Venda tady krásně stojí, ano, na podstavci, že to vyhrál. Dneska tady máme úplně z brusu nový židličky, budete to mít v povězku videjka a zkuste si to zahrát. Je to celkem zajímavý, měli jsme tam teďka takový zajímavý moc s vlajkama. Venda tam sice naší českou vlajku viděl, já ne, takže nemůžu posoudit, jestli tam byla. Ale byla tam slovenská, polská, cokoliv, co je okolo nás, ale já jsem nás neviděla, jo, takže smůla. Takže tak, taková zajímavá hudba tam k tomu je celkem zajímavý, vlastně začátku je to takový pomalý klasika, že a pak je to rychlý, vlastně když je tam dostatek židlí, tak vlastně tam stejně nedoběhnete. Teďka máme mod, kdy vlastně tady máme takovou menší pyramidku, zároveň tady máte i takový jako menší bonusy, asi na rychlost nebo na větší skok, nevím, i vypadá divně, jak jsem úplně nahoře. Připadám si jako královna. Ale co nám přijde... Ale co nám přijde fakt jako skvělý, tak je to, že vlastně vám to vždycky ukazuje šipku, kde přímo máte tu židli. Což je fajn, že to nemusíte hledat. Takže vlastně... Měla jsem to teďka zrovna pod svojí prdelí i tak. Kurňa! Kde je nejbližší židle? Vypadni! Tamhle! Tam! Ty vago, ty jsi to měl tak. Takový štěstí. Ježiš, znova. Znova, kurňa, červenou, já chci červenou. Děkuji. takže je to taky jako složitější, že prostě fakt musíte hledat, ale zase zároveň vám to ukazuje, kde ta židle je. Takže tak, no samozřejmě občas se stane, že se to u vás nespawne a jste v háji, jste v říti a musíte někam běžet. Stalo se mi to minule. Takže tak, v celku je to i pro... jako asi normální lidi bych řekla, nevím kolik lidí tam bylo, 8, 10, něco takovýho. Samozřejmě okolo jsou zase nějaký blbůstky. Se teďko spomíná vedle mě přesně vždycky. Zbytečný. Hele, ty na to dosedáš nebo klikáš na tu židli? Dosedám jenom, já prostě k tomu přijdu a sednu. Já taky, že jo, já zkusím i kliknout, protože vám to vlastně ukazuje, že máte... Jo, jako když klikneš na tu židli a jsi trošku jako od toho dál, tak ti to tam sedne. Okej. A... židle tady. Dobře. Jako měla jsem ten pocit, jo, nevím, jestli to fakt tak funguje, ale měla jsem ten pocit vážně, takže vlastně nevím, úplně jako stoprocentně. A asi kdy, jo, hele, jo, asi trošku to tak jako funguje. Budíš, asi jako kliknout jako... na to můžeš, podle mě to je dělaný pro mobilní hráče, no. Má trochu pomoct, ano. Teda jako, nebudu kecat, jo, ale ono to je celkem složitý, čupky, nevím. Tak a já jsem zase ve finále, no já se to vykašlu, jak to, zjevně to je hrozný. Ty a teďko vyhraju zase, já se to vykašlu, ty co vodě, to je hej, tohle? Dobře ty, a já jsem zase třetí, dobře ty, ale jmenovi to očividně opravdu jde, což je celkem fajn, ale nevadí mi to. Divný, většinou to je, že Maki na půjde závidí. Nevadí mi to. Máte tady dokonce i obíčko, když se budete nudit, ok, proč ne? Pak tady máte free rewardy, ok, za viny, což mi se nepovede, takže vlastně mi to je celkem jedno. Jo, a tohle jsme měli tady, jo, zajímavý, tady je fakt ukázaná, ale vlastně ve výsledku my jsme to tam neměli. Já o to vás asi nebudu, protože mi to přijde trošku zbytečný, protože to bude všechno na stejný brdo, akorát, že tady budete mít nějaký helmy na sobě. Takže očividně vyhrajou vlajky. Zkusíme to tentokrát najít tu naší vlajku, ale o fakt jsem ji tam předtím neviděla. Tady nějaký helmy vidím, na sobě. Vidím, tady jsme, tady máme vlajku, tady vlevo. A jo, cool. Takže ano, teďka výjimečně tady je, minule jsem ji neviděla, prostě za boha tam nebyla. A pala mi tam nebyla vůbec. Děsivá hudba tady, nebo taková co to je v pozadí. Divná hudba to je. Ty vlko, ta holka šla pryč, ta je ale blb. Ale zrovna sedím na České republice, to je divný. Vejde se tam můj celý zadek. Možná Maki napravo si hudbu vypni, nikdy nevíš. Ok, vypínám hudbu, tak dneska teďka budete mít prostě ticho, tohle ani nevím, co je za vlajku, nevím. Vůbec nevím. Taky to, Maki nám může momentálně popisovat vlajky, na kterých sedí. Tohle taky nevím. Většinu z nich nevím, skoro všechno, ale to nevadí. Nebo takhle, občas už jsem nějakou roz... Ty potvoro, občas jsem už nějakou viděla. Dokonce tady vedle sebe tak je rakouská a polská, takže to vypadá dost podobně, tady máme Kanadu. Hele, zrovna máme tady i Slovensko. Oh, tohle je zajímavý, viděli jste někdy nějakou vlajku takhle s touhletou kytičkou. Ty čupko. Moje židle. Takže asi kdo jste Magor do... Hele, tady jsou dokonce dvě, které jsou úplně stejný vedle sebe. Maki? No. On to stihne, kurňa. Dokonce tři jsou tady vedle sebe stejný. Jo, koukám. Stihla to, jo? Teďka to nestihne. Stihla. Teďka to... tak to možná stihne. Stihne ještě, no. Má klika taky, no. Mám klika už ví.
Hele! Ty máte štěstí, jo. Teďka to doprčíc! Takovej kousek je, zase ti chyběl. Já chci taky vyhrát, ježišmarja. Věci už vyhrál dvakrát. To mě nezajímá. Já si to zasloužím. Jaha. A? To, no. Kurňa! Je dobrá. Proč si to jako nezasloužím, hm? Teďko můžu říct, že si to nezasloužíš ty. Hele. A já už sedím. Já taky. Ona nebude sedět. Vendo. Takže Maki, my jsme ve finále. Tak a kdo myslí, že tam bude? Ani jeden. To si já srandu. Kdo je první? Ale... Cože? A přitom Venda padal pomalej nebo později než já, takže vlastně měl ve výsledku vyhrát on. Ale vyhrála jsem. Už to mám takový to očketlý, že jsem porazila Vendu a už to hrát nemusím. Ne, kecám teďka, ale ještě budem hrát. Prosím. Samozřejmě. No co? To já si myslím, že je nejvíc důležitý obecně. Ježišmena, zahrajeme si záchody, řekla bych, že to bude chtít nejvíc lidí. Já chci záchody. A řekla bych, že kdyby tady byl řízek, tak si to zahraje s náma. Co si budem, ten furt otravuje s záchodama. Nevím proč, no. Asi má uchylku na záchody. To mě teďka bude, celkem bude zajímat, to ne, my fakt budeme sedět na záchodech. Místo židlí. Já chci židli. No ta židli, záchod. Dej si to blízko k tomu. Ty jakože no. Fakt to splachuje. Já to teda neslyším. Já teda jo, já jsem vypla ty zvuky. No já je mám vyplý taky, ale stejně slyším splachování. Jo, teďka trošku. Jo, je to tam slyšet. Pravda, hustý. Je, ale kravina. Kravina. Ale jako člověk se zasměje, no. Ježiš. Správný záchod tady, dobrý vám ho. Ne, že ne, ale mohli tam dát trošku jako... Lepší záchody, hezčí, novější, a ne takovýhle úplně oprejskaný, jak kdybyste to vzali z nějaký, z nějakýho vězení nebo něco takovýho. Vězení. Tam je, tohle asi ještě neoblo na to, ale chápeme se, že prostě mohlo to fialové. No tak, Makino, to byl můj záchod. Dobrý, ta holka se u mě zastavila, takže máš celkem štěstí. Můj fialový záchod. Ty potvoro, dobrý. Máš štěstíčko. Mám štěstíčko, ano. Teďka celkem to lidem jde, očividně záchody jsou záludnější než židličky. Ha, sedím. Já teda taky. Já hava, na to se nám hraje kuky, já jsem si řekla, kdo mi teďka sebral záchod. Ježišmarja. Jo, vzala jsem jí to. Ne, že bych jí přála, aby nestihla záchod, ale... Jo, tady by mi to nevadilo. Udák. Hele. Mhm. No já neumím klikat, já nevím. Takový to, že jsem jí dával, že Naději, ty vlgo, ale ty jsi to měl fakt jako velkou sexy vem, kdyby ti ho fakt vzala. Mhm. A co je tohleto? Neboj, stihneš ho. No to bylo jen tak. Bylo to jen tak, ale stihl jsi to. No tak, cookie! Ne, už tak na tebe děkuju, dnes no. Byl záchod. Taky. Nestihl jsi záchod. Teďka tak nestihl, a teďko přejilo by to no, vyhrála Kuky. No já si myslím, že to jako vyhraje. Nevyhraje. To si děláš srandu. Chudák. Ne, že bych jí to přála, ale jsem ráda. Dám ještě jednu hru. Třeba tam bude teďka něco jiného, než co jsme zatím měli doposud. Měli jsme tři hry, tak dáme do čtyřky. A zda Venda pokoří to, že by dal i Vin znova ještě. Bylo by hubí. Joha, my se za to převačím, no to je debilita. To je hrozný. Tak to je blbost. Já jsem čekala, že nás tam třeba budou nahánět, nebo něco takového, jo. A očividně ne, a tady nikdo nehraje. Tohle je fakt hrozný, jak se hrají za ty postavičky, já jsem fakt si myslel jakože... Něco jiného. Víš, něco jiného, a ne že to. Ale zase jako co si budem originální, že jako že se proměníš za to a že vlastně ani nevíš proti komu soupeříš teďka. To je pravda. Co seš ty? Já jsem ta Joy, ta žlutá s modrýma vlasama. Jo, to seš tady jediný. Já jsem ta zelená. Zelená za. Seděla jediná. Jo, seděla jsem na zelený židli. A tak to je fajn, že se aspoň poznáme. Jo, tak to je blbý, to jsme mu asi neměli říkat, co? Jak jakože neměli? No neměli, ježišmarja, co je tohleto? To má obří frňák. Myslíš ten fialovej? Jo, to co teďka sedí za mnou. No to je ježišmarja, já už to taky nepamatuju, ale bylo to z toho nového filmu. To jsem neviděla.
Takže to. A jako moje postava je celkem roztemila. Vendova je taková divná zrovna, ale to prosím, říkat nebudeme. Prosím, jakože divná. No je do prčic teď. Tady máš tu svoji divnost. Co mi přijde roztomilý, takže vlastně každý se změnil za prvý na tu postavu a zároveň, že když jste malej, tak jste malej a když jste velký, tak jste velký. Já nevím, jak to jako popsat jinak, jo. Ale jako velikostně, že tady běhá takový ten smutek a to byla pidi postavička, takže to bylo celkem roztomilý. Ha, ty zmetku. Jsi smyslel, co? Jsi smyslel, ha? Ha, žeč, Maria. Jo, tamhle je ten smutek a ten takový pidi úplně, že to je roztomilý. No tak, sednout. Vendo, piješ. Smutek to nestíhá a padá se svojí včelou. Teď může být smutný, že chcípnu. Jako, jo. A celkem dost židlí mi furt přijde. Ne, teďka míň. Možná obrov chcípnou, ne. No, lehce upadají už. Už lehce padají, ano. Tak se nedivím, ty si vím, že je 12. kolo, což je celkem dost. No, cípne. Jsme 4. Jo, já vím co, myslím si, že to je nuda. Jo. No, je to divný. Já mám dojem, že to je nuda snad, no. Dnes to už nepamatuju. Ošklivá nuda. Jo, Máky, nech mi to. Ty máš štěstí. Upřímně, teďka jsem ani... Tři. Cože? Sorry, teďka jsem nekoukala na to, kolik jsme měli času předtím. Ne. No to chci. Takže jsem zase mrtvej, že jo? Já děkuju, taky. Vle. Aha. Kuky vyhrála. Gratuluju. A teďka jsme tam krásně ve 3, což se mi líbí. Takže jsem ráda, že jsme se dali ještě jedno kolo. Já doufám, že se vám to líbilo. Bylo to celkem originální. Třeba i do budoucna si to zahrajeme, třeba i na streamu uvidíme. A my se uvidíme příště. Mějte se hezky a čus. Čus.